Čus lidi, vítám vás u novýho kouzla. Tentokrát to bude velmi netradičně, stejně jako minule. Karetní kouzlo. Spousta kouzelníků prostě ty karty v tom balíčku jenom prostě najde nějakým úplně epickým způsobem, jako třeba, to dělám většinou já, ale spousta dalších kouzel, kterým jsem se tady dost nevěnoval a měl bych to teď napravit, je to, co teď uvidíte. Ještě nebudu prostě. Dobře, začneme tím. Řekni stop. Stop. Dobře. Vezmi vrchní kartu a podívej se na ní. Vrať ji do balíčku. A teď to budeme zjišťovat, jaká je ta karta. Nebo lepší řečeno, to zjistíme, protože já když si takhle vyhrnu rukáv, tak tady mám pětku srdcovou. Ne. Ne? Sedmička srdcová? Ne? Ne, ne. Tak desítka srdcová? Jo! Takže, pokud se vám kouzlo líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, čus!